Na povídání nemám náladu. Bojím se, že mi být skoro na suchu, ale já vědět o místo, nahoře na kopci, kde dřevorubači schovávala kořálku. Na to kašlej. Mám ještě něco u sebe. To si nech. Počkej, až ochutnat tu jejich. Nevím, kde to pálit, ale kurva, mít koule. Vem sebou jošok. Skály a lesy jsou tady zrádný. Tak vy se aspoň hlídat navzájem. Szóval megint iszunk. Ilyen tempóval nem sokára már nem lesz még. Köszönöm a nőt. Ha majd te fogsz nőt keresni nálunk, én is segítek neked. Cože? Egy ilyen nő miatt el tudnám képzelni, hogy itt maradjak. Jó itt nálatok. Víš, že ti vůbec nerozumím, že jo? Azok a mély erdők félelmetesek. Co je to, Vořecho? Te is hallod ezt? Azok a kutyák. Ez rossz jel. Szegénység és szegénység. Szeges, deges, to byl szek. Jaj, de kéne segítség. Do kolene jsem se szek. Gyermekeink sínak, rínak. Dejme síra, když je rýma. Anyáink sírba borulnak. Ani mák za síra bobulák. Mélyen hívő emberek. Mílo pivo nemám vztek. Elveszítik hitüket. Ne v síti se chytil šnek. Bárki, aki tegnap él. Z bárky taky set na lep. Holnapra már elenyész. Ez a ördög és pokol. Už tu na vás čeká. Už tu na vás čeká. Asi toho na něj už bylo moc. Jdeš po správné cestě, ale ještě nejsi u cíle. U síle... Myslíš tu kořálku? Tu taky, ale hlavně tvůj cíl v životě. To je co? To mi pověz ty. Ty mluvíš? Možná. A taky možná oba mlčíme. Na světě je tolik záhad. Cíl tvojí cesty je přímo před tebou. Ale buď opatrný. Budu. Neboj. Kevešt až orodat. Ten pes... mluvil? Tady je ta skrýš. Přesně, jak říkal ten pes. Kde je sakra ten... Vždyť to ještě před chviličkou ležel. Rychle pryč z tohohle lesa.
Jazyko s otcom. Sakra! Jindro, co se stalo? Jošok sem vrátit po 4 noháty, vypadat jako když vidět duch. Já, no... Právě jsem mluvil se psem. Asi už mám dost. Se psem ty říkat? Co je s tebou? Teď vypadáš ty, jako bys viděl nějaký strašidlo. Jindru, to být určitě nějaký důležitá poselství. Totiž psi, oni pro nás mít zvláštní význam. A jaký? Nebýt to jen zvířata. Oni rovní k lidem, jako ty a já. Kvůli věrnost, která oni projevovat k pánům. Ne jako ty zasraná líná kočky. Ty pro člověk nehnout drápem. My psi pohřbívat do stejný hroby jako lidi. A s nějakým mluvit. To velký znamení. Sice teda nevím čeho, ale stejně. Znamení. Takovouhle událost musíme pořádně zapít. Tak to je síla. A pěkný hnus. Ty dřevorubci to snad pálej z hoven. To máš jedno. Hlavně se z toho ožrat. Nebo to být na hrdinu z hospody moc? Nechtěl by radši podmáslí? Ale hovno. Jen jsem to nečekal. Já už jsem chlastal jinčí pití a nic mi to neudělalo. Já umím chlastat. Umíš? Tak se předveď, co umíš. Co? Víš ty vůbec, co já všecko umím? No? No co?